Hele, napadlo mě, že nahraju rapový songy teďka, nějaký, že jeden nahraju motivační, nějaký nový motivační hiphopový song, že nahraju, protože podle mě to zvládnu dobře, že zvládnu dobrý motivační track hiphopový, že bych to dal úplně na luxus a že by to teďka dost poslouchali lidi, mi přijde, jo. Protože mám publikum a mohl bych to vychytat i v tom rapu, protože mi to šlo v uvozovkách a dokážu motivovat lidi v rapu. Podle mě bych to dokázal. Udělat motivační, udělám, jako chci se udělat. Mám se taky rád, Kratislave. Proč to říkáš? Tento Bogánslov je prostě to, ale já vím, že dokážu pěkný takovejhle, představte si takovejhle hiphopovej beat, jo, poslouchej to. Já vím, že tomu třeba se nerozumíte, ale hiphopovej instru, takhle hiphop, kdyby se tady z toho songu třeba udělal hiphop, jo. Tady z toho, kdyby se udělal hiphop, tak to má atmosféru. A prostě, nestrácej hlavu, když víš, kam máš jít. Lidi věří, že chcou být jiný, ale nechcou být. Vím, že hledáme víš jak, a prostě do tohohle prostě něco, úplně, že to bude znít úplně suprově a tak to se prostě těm lidem líbit bude a bude to silný a budou to poslouchat, takže vše bych to měl udělat, dokud to jde. Mám rád strašně piano, bro. Word je nejhorší tak ve Vovku, ale beatbox, vole, s tím týpkem z Daisy, to sedem je, že z Daisy na začátku byla strašně sranda, že jsme dělali úplně šílenosti. A teď se tam hledáme a sedem je ty hry, no, že sedem je, že to hraní hry u mě fakt na hovno a musí se na to dívat hrozně, no. Ale já to prostě dělám jako show, no. Kratislav, jo. Sraz. Twilight. Hej, já jsem Twilight viděl, ten první díl, a byl jsem z toho smutnej, i když je to sračka, já jsem na tím nepřemýšlel, že to je sračka, nebo ty vaše, to Steel Battle, Love Story, ten Twilight a takový, ty pak ty díly už byly takový, asi nějaký valebný, ale ten první díl vím, že jsem byl špatný z toho, že nemám přítelkyni, prostě. Protože mi přišlo, že tam mají takovou tu lásku, takový ten tajný vztah, že tam lezou po stromech, takový nikdo je nezajímá, to všechno je to takový dojemný, já jsem romantik, ty vole. A 50 korun na pohřeb, jsem nepochopil, protože oni platili lidi, abych je zabil, ty lidi. No, to zní docela zajímavě, mane. Mě napadlo dát do soutěže ten můj telefon, abych aspoň něco udělal. Ale to je tak žebrácký telefon, že ta nabíječka k tomu blbne a lidi to budou brát jako, že to chci nějak vydražit, ale že bych dal, já nevím, jak bych to udělal, no. Jako leží mi tady úplně na nic. Jsem chtěl udělat, že třeba za každý donate, že to prostě zní strašně blbě. A že za každý donate třeba nad 50 korun bude mít každý jeden lísteček. A že pak vylosujeme vítěze, jenomže to prostě zní hrozně blbě, ale já to zase nechci dát úplně zadarmo, ten telefon. Nevím, jak to mám udělat. Mám bonbon zase a ten si to nemám. Mám chipsy, ale mám, aby mě dá do držky. Vleze si někdy na strom. Jo, na první větev a vůbec to nemohl slíst. Zasa by mě to taky napadlo, jenom pro sebe mě to taky napadlo. No nechci prodat ten telefon, jestli to nechce prodávat. Nebo to dám iba, nebo dám jenom sabům, no, soutěž. Jo, tady to nenapadá. Ale takový bídnej ten telefon. Dobrou kiki, no, dobrý, dobrou. Bombony jsou dobrý, ty vole, dlouho jsem nejedl bombony. Ukám Juško, pro Jušku. Ty nikdy vydalo mindráka.